ale primárně do různých rekreačních středisek, sanatorií na pobřeží, do dětských táborů nebo hotelů. Jenže všechny tyhle kapacity se poměrně rychle zaplnily. Podle ruského ministerstva pro mimořádné situace doteď hranice překračují nějakých 100 000 lidí z Donbasu, takže nově příchozí teď primárně přesouvají už taky. Poná nejlepšího kapra. To je hezký kapr. Hezký. Hezký kapřík. Hezký kapr, nádherný, wow. Ty bo, ale tak to má tak 60. Nádherný kapr. Prud dostává zabrat. 30 let starý prud. Thank you.
Tyjo, to je kapra jako vado. No, tak pojď. Krásný kapr. Krásný kapříček. No jo. Nádherný. Wow, to je kapra jako kráva. No jo, kapříček. Ty blál. Yeah.